já jsem Svety a srdečně vás vítám. Je tu další video, odběry neodmítám. Lajky a komentáře jsou krásnými gesty. Super, že jste přišli na Svetyho cesty. Svetyho cesty jsou autem, pěšky nebo na kole, přes hory, přes lesy a nebo přes pole. Cesty ke splnění našich snů, po kterých tak toužíme. Žijeme jen jednou, splnit si je zasloužíme. Tajemné místo, kde za druhé světové války trpěli i čeští vězni. A také místo, kde se vyráběly části letadel a zbraní, které pak ve velkém zabíjely. To je dnes veřejnosti přístupná podzemní továrna Rabštejn u České Kamenice v Ústeckém kraji. Zároveň slouží i jako smutná upomínka na druhou světovou válku. Podzemní letecká továrna je jedna z tuzemských připomínek hrůzné nacistické mašinérie, která má na svědomí miliony nevinných životů. K tomu, aby dramatická léta nebyla nikdy zapomenuta, slouží i zajímavá expozice. Nachází se v místě, kde se vyráběly části zbraní a v nelidských podmínkách tu pracovali a umírali vězni z celé řady států. Co se v Rabštejnském údolí dělo do války? Místo se zamlouvalo průmyslníkovi Franzi Prejdlovi ze sousední České Kamenice, který se v Rabštejnském údolí rozhodl zpracovávat bavlnu. Mezi lety 1860 až 1867 zde nechal postavit hned 3 provozy. Zdejší technologie zpracovávání bavlny byla v té době na vysoké úrovni a rabštejnské přádelny přijížděli obdivovat odborníci až z Vídně. Zákazníky měla továrna i z Indie, Argentiny a Egypta. Největšího rozmachu dosáhly textilky kolem roku 1910, kdy zaměstnávali kolem 1000 lidí. Po první světové válce bavlnářská výroba začala postupně upadat, až se tu koncem 30. let přestalo pracovat úplně. Jako hlavní důvod se uvádí hospodářská krize. Za několik let se ukázalo, že to rozhodně nebyl ten nejhorší okamžik, který místo postihl. Píše se rok 1942 a druhá světová válka je v plném proudu. Někdejší centrum mírumilovné výroby si vyhlédla německá zbrojařská firma, která byla zaměřená na konstrukce letadel. Místo bylo pro válečnou produkci v podobě výroby částí pro letadla Junkers a vrtulníků FA-223 výborné, protože nejcitlivější části bylo možné efektivně ochránit před případným bombardováním. Do konce války zde bylo postaveno 11 montážních hal, ve kterých muselo postupně pracovat 6 000 lidí 18 národností světa. Pro tyto totálně nasazené dělníky bylo v okolí zřízeno 34 pracovních táborů a 2 zajatecké tábory pro ruské a anglické zajaté piloty. Celý areál byl obehnán vysokým plotem a hlídán ze strážních věží. Život v podzemní továrně byl neodmyslitelně spojen s nevýslovným utrpením. Vězni, kterými byli váleční zajatci a nebožáci z koncentračního tábora Dachau a Flossenburg, pracovali ve strašlivých podmínkách. Denně se pohybovali v chladu a vlhku, oblečeni jen do tenkých šatů a obuvy. Na jedné posteli se na směny střídali 2 lidé. Jejich jedinými příděly denního jídla bylo 300 gramů chleba s polévkou a jednou týdně 300 gramů koňského salámu. Práci v podzemní továrně si nejde nijak idealizovat. Bylo to peklo na zemi. Rabštejn sice nebyl primárně vyhlazovacím táborem, ale i přesto zde byly nedůstojné podmínky pro lidský život. Dělníci pracovali 12 hodin denně v chladných tunelech ve skále. Trpěli nedostatkem jídla, infekčními nemocemi, otřesnými hygienickými podmínkami a hrubým zacházením. To vše vedlo k smrti mnoha vězňů. Zajatým vězňům se však podařilo vybudovat dílo pozoruhodného rozsahu. Během několika málo měsíců stačili mimo jiné vyhloubit celkem 5,5 kilometru chodeb a výrobních hal o rozloze 17,5 tisíce metrů krychlových.
Podzemí se dokonce mělo rozrůst do plánovaných 82,5 tisíce metrů krychlových, ale k tomu však již naštěstí nikdy nedošlo. Provoz se zde zastavil až 3 dny před koncem války. Budování podzemních hal si vyžádalo několik desítek životů vězňů z mnoha zemí světa. S koncem druhé světové války však v Rabštejně lidské utrpení neskončilo. Místo válečných zajatců a vězňů z koncentračního tábora zaujali sudetští Němci. Na začátku března roku 1946 jich zde bylo vězněno více než 1000, z nich se velká řada provinila jen svojí národností. Mezi uvězněnými byli učitelé nebo evangeličtí pastoři a stejně jako za dob nacistické okupace i po válce byli vězni především zdrojem levné pracovní síly. Později zde armáda vybudovala ženijní sklad. V Rabštejně zůstal až do 90. let. V části podzemí byly později umístěny cisterny na pohonné hmoty až do objemu 8 milionů litrů. Po roce 1968 byl objekt rozdělen na část využívanou Československou lidovou armádou a na část využívanou sovětskou armádou. Po odchodu armády si část objektů pronajalo občanské sdružení Rabštejn, které zajišťuje prohlídky pro veřejnost. Pro veřejnost se podzemní prostory bývalé nacistické továrny otevřely alespoň z části a až po dlouhých 60 letech v roce 2003. Areál nyní spravuje spolek Rabštejn, který v podzemních prostorách připravil zajímavou expozici včetně popisu dění v továrně, dochovaných artefaktů i fotografií. Dochovaly se i zbytky několika baráků a několik strážnic. Na webových stránkách Podzemí Rabštejn jsou vypsány a aktualizovány termíny, kdy mohou zájemci dorazit na komentovanou prohlídku. Odkaz na webové stránky přidám do popisku videa. A pro tohleto video už je to vše. Pokud se vám líbilo, tak budu strašně rád za lajky a hlavně komentáře. Pokud ještě nemáte odběr, tak to právě teď můžete napravit. Pokud nemáte zaškrtlej zvoneček, tak to také můžete napravit, aby vám neuteklo další pěkný video. A já se budu těšit zase příště. Mějte se báječně. Ahoj!